Nazdár. Včera jsem si zahrál kontru, abych nevyšel ze cviku jenom jednou, nikam jsem se nedostal. Dneska jsem si to zahrál dvakrát. Jednou zase jsem se nikam nedostal, chcípnul jsem úplně trapně. A po druhý, a najednou, nový rekord. Dostal jsem se až k vetřelcům. Ale ještě před nima jsem to úplně zkazil, takže všechny životy, co jsem dostal, byly k ničemu. A jelikož jsem si to chtěl zahrát ještě jednou, tak si říkám, rovnou to natočím, kdyby náhodou se stalo, že se někam dostanu. Ale nemyslím si, že se to zrovna povede teďka. A zjistil jsem, že pak, když už člověk ví, co kde vyleze, tak už to začíná v těch místech být jednoduchý. Ale teď mě to zase vyškolí, já to vím. No, takže. Jo, a zjistil jsem, jsem se totiž podíval na to, jak jsem hrál. Že když vemu to R, tak to mi nezmění zbraň. To je opravdu rapid fire a střílí to rychlejš. Tady to třeba poznat není. Ale když si vemu třeba ten rozprašovač nebo něco, tak pak můžu opravdu střílet s tím rychlejš. A bez toho je to úplně hrozně pomalý. Si hned ukážeme. Až tady trapně umřu. No a myslím, že teďka to nemám. Jo? Já jsem sice sebral R-ko, ale to bylo předtím a teďka ho nemám. Aspoň si to myslím. A až ho seberu znova, tak konečně budu mít pořádnou palbu. Ale ono to jde těžko poznat takhle, jestli to mám nebo nemám. Až když to seberu a mám to, tak je poznat, že to mám. Takže nevím. Teďka to střílí docela hodně, tak já nevím, jestli to R-ko přežívá i když si beru jinou zbraň, nebo ne. Kdo ví. Každopádně bez něj je to úplně hrozný. Pokládám, že zhebnu úplně trapně. Jo, jak jsem minule říkal o tom, že se rozmazává ten obraz tady na tom monitoru, na tom PVAčku, tak když jsem se díval na notebooku, tam mám TN monitor, tak tam samozřejmě se to vůbec nerozmazává. Takže to vidím jenom tady špatně, tady na tom, co to hraju. Kdybych se díval tamhle vedle na monitor, tak tam to bude v pohodě. A nebo na notebooku to taky bude v pohodě. To jde o ty čáry, co jsou v pozadí. Tak když jdu, tak je z toho jen šmouha taková. Tak já uteču. Nejde utíct. Tak. Máme tady první tunel. Ten by měl být v pohodě. Tady myslím, hned na začátku mi padne R-ko, tak uvidím. Jo, tak tohle je pomalý střílení. Jo. Tady je vidět, že mačkám jak blázen. A dělá to dvě ubohý střely. Teď mi padne R-ko. Seberu ho. A teď? Lítají rychle. A když se to ještě tak trošku přeruší, jak to střílí úplně jak blázen. Takže tohle už se dá krásně používat. Tady by neměl nastat žádný problém, pokud nebudu dělat nějaký voloviny, který normálně nedělám. Jo, a pak se stala ještě jedna věc. A to bylo u toho levelu, a to vlastně můžu říct, až tam budu. Zkrátka, tady u toho bose ne, ale u toho dalšího, jak se rozdvojuje a hází ty naváděcí divnosti, tak tam jsem samozřejmě v posledním levelu těsně před ním, než se tam objevil, tak jsem úplně trapně chcípnul, protože na mě letěl granát a já jsem stál jinak, než jsem měl stát. Takže jsem se zvednul a zabilo mě to. Jsem chtěl uhnout. No takže těsně před ním jsem ztratil tady ten rozprašovač. A normálně jsem ho zabil bez ztráty života. Flusátkem. Tak to mě ani asi povzbudilo a proto jsem se dostal tak daleko. Teď zase riskuju. Stojím rovně před tou střelou, která mě mohla klidně se smažit. Tak. Malováno. No, teď bude ten asi nejhorší level zatím. Pravděpodobně pro mě. Tady člověk, jak se trochu zastaví, tak začnou líst. Jo, to je ještě tenhle, já už jsem zase napřed v tom. No, tenhle taky není moc dobrý. Jsem napřed ve sněhu už. A myslím, že tady jsem taky chcípnul i. Nebo ne, já už nevím.
Každopádně je to jedno, ale lepší je se nezastavovat nikde, protože... Jo, tady to jsem... Tady na to jsem zkoušel různé taktiky. Jít třeba hned dopředu, ale pak mě to zabije, protože mě tam obklíčejí ty jeho střely, toho dělá. A ještě tady vlezou lidi. Takže radši jsem... Radši to dělám takhle trapně. Aha, to nemůžu. Dobře. Jdu na to s nesmrtelností. Nějak si dovoluju, jdu nějak moc rychle nahoru. A tady jsem říkal sám sobě kdysi, nebo aspoň minule jsem si to myslel, že půjdu rovnou nahoru, nebudu to potápěče tam řešit, protože já když jdu hodně nahoru, tak on prostě už je mimo hru a zmizí a nemusím se tam s ním otravovat. Kolikrát je lepší nějaký věci prostě neřešit a jít dál a hotovo. Poslední část. Tady se mi podařilo to chapadlo sejmout hned. Takže pak jsem neumřel, a to se mi asi teďka nepovede. Což je blbý. Jsem byl tady na té straně. A takhle jsem to tady pálil. Jako blázen. Ono chcíplo. A teď nechcíplo. Jako na schvál. Tak, už by to mělo být v pohodě. K němu nepůjdu, i když asi by to bylo... Bylo by to rychlejší, no dobrý, ale s tímhle rozprašovačem je to v pohodě. Jsem si říkal, že bych mohl takhle bezpečně stát. Nic se mi nestane. Asi to vyjde na stejno, ale asi je to trošku pomalejší, ale ani bych neřekl. Takže další tunel, temný je horší, ale když nedělá člověk blbosti a hraje to furt stejně, tak není žádný problém. Tady mě netrefí tyhle ty boční, protože když jsem v prostředku, tak oni střílejí rovně. To už jsem vychytal. Teď měl začít takhle ze strany, ta nemusím běhat sem tam. Což jsem teďka udělal jinak, takže možná se mi to vymstí, ale ne, tady se mi nemůže nic vymstít. No, jasně. Tak. Co pak máme tady? Dělo nahoře to trefovat nebudu, to je moc práce. To bude dole, tady mě nic neohrozí. No, hezky to jde od ruky. Tady se jim to dělo a ostatní, až se odevřou, taky by tady neměli stihnout nic vymýšlet. Ale Erko, si to pro jistotu jemu. Tak, tady nejdřív musím sejmout ty válce, které vědou. To začíná pamatovat. Tak, tohle bude horší. Protože tady musím vyskakovat a tyhle ty ostatní tady otravujou a ještě hážou granáty, což je úplně to nejhorší. Ne, ne. Plameny nechci. No a tady jsem nestál v prostředku, ale stál jsem kousek na kraji, protože jsem si říkal, jestli by nešlo udělat, aby mě netrefovali ty hulky, abych si nemusel lehat. No a pak letěl tenhle ten granát přímo na mě, když jsem byl vedle. Kdyby dopad, tak mě teď neudělá. Tak nic neudělá, ale jak jsem byl kousek napravo, tak mě ohrožoval. Ale nakonec mě nezabil, jo. Jsem se zabil sám, protože jsem se zvednul, chtěl jsem popojít a tam byla kulka a bylo po mně. Tak. A tohle jsem udělal bez toho. Bez zbraně. Jenom za pomoci flusátka. Nevím, jak se mi to povedlo. Ale teď už se mi to asi nepovede. Teď už to musí být v pohodě. Když už je takhle jednoduchý. Jako nemyslím, že je jednoduchý, ale jednoduchý jako že sám. Tak. A teď bude sníh. Granátů se moc nebojím, za to se bojím všeho ostatního. Já jsem to vlastně hrál akorát třikrát mezi tím posledním videem, myslím. Si
třikrát, čtyřikrát, tak nějak. Takže teď dávat bacha. Zase úplně moc se nebát. Když se člověk moc bojí, tak je to taky špatný. Tohle nechci. A hlavně se moc nezastavovat, jinak začnou líst lidi, odkud člověk nechce, jako tenhle zezadu třeba. Taková kravina. Ale nevadí, tam bude ještě rozprašovat další. Ale rozhodně to byla velká chyba. Kterou jsem minule neudělal, takže už je to špatný. Furt by to nevadilo, kdybych se do toho zase dostal, ale jo, teď už začnou líst lidi, začnou skákat někam, dělat něco jiného, protože jsem se tady zasek. A to už je problém. No, tady bych měl jít spodem. Někdo mi vpadne do zad. Naštěstí ne. Tak rychle, rychle pryč. Ještě sejmu. Plamenomet asi nechci, nebo chci. Tady by totiž měl být ten... No, tak jediný, co jsem potřeboval, jsem si nevzal. No. To byl ten rozprašovač, co tam zalítlo. Krucinál, to není dobrý. Co to tady dělám? Už dělám blbosti. No tak teďka to auto bude horší. Vlastně tady s tím jsem ho taky dostal. Se vším ho musím dostat, jo. No, tak to bude horší, když jsem si stoupnul za tu čárku. Měl by namířit do země. No. Nemělo by mě to trefit, ale moc tomu nevěřím. No, asi jsem tomu měl věřit. Dobrý. Bacha, nebude tady dělař? Já myslím, že jo. Potom. Teď tady bude dělař. Jo, je tady. Tady bude další auto, to zabiju úplně stejně. A nevím, jestli mu mám věřit, tady když si stoupnu. Jestli mě netrefí. Já tomu nevěřím. Ale měl jsem, do prčic. Dobrý. Tohle je dobrý, ale teď bude ten dědek, ten je horší. Na to jsem minule měl, když se mi to dařilo. Jsem na to měl rychleji rozprašovač. A navíc tady budou ufoni. Ty nedám. Prči, co tady už žádná zbraň nebude, mám takový dojem. No, tak ty ufoni mě dají na frak. No, co je tohle? Laser. Hele, laser. Si ale stejně nevemu, protože... Možná? Ne. No, takže mě dorazí ufoni. Teď tady budou ufoni. A fusátkem. Tím rozprašovačem, tím bych je sejmul úplně krásně. Ani by to nezačalo vypouštět tady to. A už by byl mrtvý. No ale tohle je taky rychlý. Možná kdybych nestál v prostředku, že bych mu nesestřeloval ty střely. A tím to nespomaloval zbytečně, to poškození jeho. Tak bych ho taky dostal rychle. No, tady moc střely nepotřebuju. Tady je to takový nebezpečný celkově těma ohněma. Když já potřebuji všechno, všechny střely vždycky, no, aspoň tohle. A tady bude dělo. A já jsem chodil stejně spodem. Nebo radši spodem. No tak tohle teda jako... A potom tam v tom posledním levelu mi přibyly snad dva životy, jo, tam to šlo rychle. A stejně mi to bylo na prd. No jenže jsem měl aspoň tu zbraň tady sakra s takovým fusátkem. To furt. No jak říkám, tady to ještě jde, no, ale jsem zvyklý na pořádnou zbraň. Se dá vyskákat rovnou hned nahoru, že nemusím takhle čekat. Já jsem opatrný. Co to dělám? Uj, já jsem se spotil z toho. No. Tady je ta nesmrtelnost, tu teď neroztřelím pod sebou, tady tím fusátkem. To asi jako ne, takže půjdu bez ní. Pak se pod ní vrátím.
Tak. Zatím to nevypadalo těžce. Tak, jsem nesmrtelný a rychle. Co mi nohy stačí, ne? Druhým tlačítkem se skáče sakra, co tady blbnu. Tak, teďka rychle poběžím dopředu. Myslím, že ještě chvíli to vydržím, až tady bude ten krátký plamen teď, tak bych měl přestat, jo. Dobrý, ještě jsem trhnul, on tam skákal. Tady půjdu spodem. A tady bude dědek, no a tady fusátkem teda, nevím. Ale na minule jsem u něj taky neumřel. Zázrak. Jenže jsem měl rozprašovač. Co s tímhle? Co to dělá? Stůj! A nebo ne, choď takhle, radši vůbec nic neházej, do prčic. Jsi mě nerozuměl, nebo co? O! No? Dobrý. No, trochu se mi začínají potit ruce teda. No a tady jsem zjistil, jak jsem minule chcípnul, nebo předminule na posledním videu. Já mám jít dohodem, mám... Ne, do prčic. Takže ty bodáky, co vyjedou ze země, tak jdou rozstřelit. To mě vůbec nějak nechtělo napadnout. Plamínky. Do prčice jsem chcípil minule. Proč takhle blbě? A co teď? Střílím moc rychle, to nezvládnu. No tak skočím do jiný střely, proč ne, že jo? Dva životy, úplně zbytečně, úplně. Nevím, co jsem si to sebral, asi rapid, když nic si nemám. Zase jsem se kouknul na kousek toho let's playe. Když už jsem se dostal takhle dál. Tam jsem zjistil, že se dá skočit na ty bodáky nahoru. Tady na ty ne. Tyhle vedou až nahoru, ale ty, co vedou jenom kousek, tak se dá přeskákat, že se nemusí odprásknout. Jo, ježišmarja. Ale já se toho bojím. Já nevím, jestli mám jít horem, dolem nebo kudy. Tady je právě to místo, tenhle level, tady ten konec tohohle levelu, kde jsem ztratil nejvíc životů. Ale tady něco je, no tam už se nedostanu, ale možná, kdybych šel vozejkem. On mě může přejet i vozejk, můj vlastní vozejk. Tak, radši jsem ho zničil, co je tady vůbec? Nesmrtelnost, no jako asi jo, asi dobrý, no. No tak víme novou věc, může mě zajet vozejk. To jsem nevěděl. No proč? Ono se střílelo do toho vozejku a on si přijde ke mně. Ani ho to netrefí. A zabije mě. Ach jo, to je ale škoda. A všechno to zavinilo to, že jsem ztratil ten rozprašovač. To zkusím ještě jednou. A opravdu dneska už naposled. No, jenže teď budu opakovat celých těch milion levelů na začátku. Už nebudu dávat takový pozor a umřu. A umřu hned v prvním levelu. To se vsadím. Teď to sem, ať je to, co je to. Tak další most. Zabiju, teď musím jít dál, aby mě neohrožoval, sejmu tohle. To všechno pokrosím, musím z automatického střílení změnit na manuál, no tohle se nesejmu, jak je to možný. Bude ohrožovat. To bylo nebezpečný. Ještě, že vystřílel všechny kulky a už neměl co dělat. Si vemu body, předpokládám, že to dává body. Kdyby mě zajímalo, co je tady, tady je, jak letějí ty dva bonusy, tak jedno je. Jedno bude asi plamenomet, myslím, a druhý je laser, mám dojem.
musí vystřelit a zabít mě? Tak to bylo teda hodně těsné. Až si lehnu, taky střílí jenom jedno. Ale rychlejš. No, tak level 1 jsem přežil. Zázrak. Tunel by měl být úplně v pohodě. Tady si vemu hned rapida. A nesmím to moc rychle zabít. Když ono to asi nejde stihnout, zabít rychlejš, než přijde tenhle pandulák. Tak, teď už to můžu zabít. Vemu si rapida. A teď už jsem spokojený. Teď už mi nic neberte. Nezabíjejte mě. To asi nebyl dobrý nápad. Na mě nemůže, ale to jsem riskoval teda. Tady na mě nemůže rozhodně vůbec nic. Prosvištím tím tunelem. Nejdřív zabiju válce. Tak. Tady už bude poslední. Bojím se jenom toho horního. Tady granát, teď by to mělo bouchnout. Tak. A boss, ten by měl být úplně v pohodě. Tady nebudu riskovat, jako minule, že jsem stál těsně. Radši uhnu. Tak, tohle už by mělo být taky rychle zametený. Když střílím takhle rychle, ale stejně se bojím. Furt se bojím. Dobrý. Tak, teďka ten vodopád. Já se tam furt bojím, že spadnu dolů. A ještě jsem tam snad nikdy dolů nespadl. Kromě těch pokusů, jak jsem chtěl skočit na tu plošinku, která už mě nebrala a spadl jsem dolů. Ale furt je to takový nebezpečný. Furt je nebezpečný, že někdo někde vyleze u kraje obrazu. No, teď jsem se zdržel. Střílím nahoru. Tak. Protože tady mířit nahoru vůbec nemusím. Tak tady se tou mojí pomalou taktikou zabiju tohleto dělo. Mělo by to být bezpečný. A myslím, že jde zastřelit i takhle. Nemusím ani skákat. Tak, tady letí nesmrtelnost. A to druhý jsem si nevzal, ale to ani nepotřebuju. Nesmrtelnost je důležitější, tak. Rychle doskákat co nejdál. Tohle možná bych nemusel sestřelovat, protože s tou nesmrtelností já odskáču pryč, ale lepší je, ty vodu, došly mi kulky, málem se mi to stalo osudným. Aha, slyším život. Hned se tam rojí. Sakra. Radši ho sejmu. No, poslední část. A pak zase to chapadlo. Tak to bylo těsný, ale mi uklouzla noha. Co sem lezeš? Tak. Bojím. Dobrý, teď už by to mělo být celkem v klidu, i když ta koule z dálky dokáže taky občas vyděsit. Tak, a teď je to úplně v klidu. A teď už se mi nemůže nic stát, když budu tady takhle se nehýbat. A jenom budu střílet jemu do držky. A je to. Ten druhý tunel by měl být taky v pohodě. Hlavně nevymýšlet nějaký nový taktiky. Tohle to radši sejmu, i když by mi to asi nic neudělalo. Jo. Prosím, nechte mi hlavně tuhle zbraň až do zimy a až nakonec zimy mi nechte. Pak budu spokojený. Možná.
pálí tak šílený tady. No, postupuju jak nůž máslem. Demoluju jednu místnost za druhou. Tady se jim udělo. Mě tam poslal válec. No, možná, kdybych teďka střílel furt rovně, tak ten válec, co poslal dolů, by ani nestihl dojet, ale radši jsem šel na jistotu. Sejmul jsem ho. Trošku se tím zdržel, ale aspoň mě to nemohlo ohrozit. Já tady zase tohleto nemám rád. Tohleto, když je vysoko. No, ještě když mi tady házou granáty. Ještě mi tady dávají F. Zarovnám na prostředek. Tak a tady hlavně být v prostředku. Nevymýšlet blbosti. Žádný úkroky. A možná, kdybych tu blbost vymyslel a šel opravdu tak, jak jsem to minule myslel. Že bych byl kousek vedle a mohl bych stát a nic by mě netrefovalo. Tak by to bylo tak rychle chcíplý, že by ani nestih po mě házet ty granáty, který nestih pomalu ani teď. Jsem trošku tady jako zariskoval. No. Teď zase tady to. Brzčet na levo, ne? Teď jsem mu naklepal. Co to tady zkoušíš? Jak to, že já už myslel, že doufal, že umře to jedno. Ono žije nějak dlouho. Doprčic! Jsem ani úplně přehlíd, že umřelo teďka. Fuj! Nechte mě. No, trošku mě to teda vděsilo. Ale už mi to jde. Tak teďka ten zatracený sníh. Nesmím ztratit tempo tady v tom sněhu. Jakmile ho ztratím, tak je to blbý. Hlavně tady jsou ty dělaři, kteří mě děsej. Jako třeba tenhle. A ještě ke všemu na mě letí granáty, takže já, i když vím, že se tam objeví, anebo se tam objeví, a ho tam vidím, tak ještě musím jít, aby mě to nesejmulo. Úplně stejně a stejně jsem chtěl utíkat dolů. Já se to zblázním. Tak teďka mám jedinou šanci a to je sebrat tamto, co jsem minule nesebral, jak tam letěl ten rozprašováč. Protože... No, když já jsem to potom dal, no ale pak mě to ztrácím životy. Ne. Ale jo, ještě se to dá. Ale že chcípnu úplně takhle stejně blbě. Jsem teda nečekal. No, plamínky a teď? Jo, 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 mám to. A mám rychlý, je to dobrý. Teď to můžu zase zmrvit. Vystřel. Já to proběhnu. Tady musím vystřelit, aby ho to sejmulo. Tam na mě čeká. Tak to auto teďka by měl být klídek. A nevím, jestli to mám riskovat, jestli tady mám stát. No jsem ho zabil tak rychle, že ani nemrk. Tady bude dělář. Musím na ně myslet. A hned za mnou poslali vojáka, který by mě sejmul. Ani bych nemrk. No, tak s rozprašovačem to jde dobře. Tak, soustředit se. Čili moc rychle a pak mi to dělá malý rozptyl. Asi bych to neměl tak přehánět. To střílení, jenom tak to šimrát. Tak, tady už to šimrát nebudu, tady bude zase nějaký dělař, ne? Ne, tady už budu ufoní. A teď ho ufona zabiju na jeden zátah. No, a je to. Teď to bude horší. No, i když vlastně horší to
Kdyby ty lidi se tam tak nerojeli, tak je to úplně v pohodě. Jenže oni se rojejí. A ještě já si tady vystřelím machine gun, který nechci. Ne, nezastavovat, nezastavovat. Zastavovat jenom, když musím. Jsem připravený si lehnout. Uf. To bylo tím, že jsem zase střílel rychle. Kdybych střílel pomalu, tak ho to sejmulo, ten rozprašovač. Ale jak střílím rychle, tak ho to nesejme. Tak to bylo jen tak, tak teda. Kdybych tam čekal ještě na druhý pokus, tak by mi skočil akorát na hlavu, au. A ještě se mi smek prst, sakra. A už je zase všechno háj. Zase všechno háj. Já to dám i s flusátkem. Mě ještě neznáj. Si budu muset pořídit nějaký protiskluzový klávesy, nebo já nevím. Jo, tady je ta nesmrtelnost. Tam si nějak vyčíhnout. Takhle. Život, no, to je sice pěkný. Že jste mi sebrali. Proč skáču? Dobře. Tak a teď rychle. Až k tomu malinkýmu ohýnkovi. I když tady to není žádný extra problém, no. Kdybych tu nesmrtelnost neměl, no, tak tady. No a tady už je to horší. Tady je ten páprda, který jsem před chvílí dal úplně v pohodě, ale to byla asi výjimka. Co to děláš? To jsi minule nedělal. Ne. Prosím tě. No, jsem sakra skočil moc brzo. No, ten život mi nemusel brát. Ale měl jsem stejně flusátku, takže je to jedno asi. Není to jedno, potřebuji hromady životu. Ajajaj, tady mě zase zabije ten dělař, co tam bude nahoře a rychle střílet, ne? Mám, že ne. No, to neproběhnu. F. Jdu horem. Mám si to brát? Já nevím, poraďte mi. Doprčit, to nebyl dobrý nápad. Ne, nejdu horem, nejdu, jdu tudy. Ha, ještě jsem tam nešel. Bych na to zase zapomněl, když jsem to před chvílí říkal. No super. Tak jsem tam tudy asi měl jít. Asi by to bylo bezpečnější. Nechte mě kousek popojí, kdyby tam toho napadlo. Jo, přesně takhle na tom jde líst. Tak, chvíle klidu. Ale mnohem větší klid bych měl, kdybych měl rozprašovač. Který tady asi jen tak neseženu. Tam už jenom ta nesmrtelnost, no kudy zase, tak asi nahoru. Horem je to... Uf. Horem je to těžší, takže tam to bude... Nebo nahoru se už nedá vrátit, takže tady to bude asi jedno. Jednodušší. Lepší cesta. Ty vozejky tam dole vymýšlej. Jo, už vím, co vymýšlej. Tady vymýšlej tu nesmrtelnost. Dej mi to. Mám nesmrtelnost. Po prvý životě tady. Jdu. Nevím, kam mi vydrží. Už tady nahoru. Nemůžu. Rychle to proběhnu. A tady zrovna nic není. Už tady je nesmrtelnost, sakra. Hele. Machine gun. No, tam už se stejně nedostanu. Ale to mi asi ani tak nevadí. Co je tohle? Dej mi to! To už mi vadí. Doprčit. To je taková škoda. A co je tohle? Proč to nejede dolů? Co to má znamenat? Aha. Musí být blízko. Až potom to teprve jezdí. Doprčic, hele, mám rozprašovač. Oh. To nemůžu zabít ze zadu, zajímavý. No tak, sice jsem umřel, ale aspoň mám rozprašovač. To jsem teda nečekal, takovouhle taktiku od sebe.
Radši pomalu, nebo tady bude dělář, nebo ty bodáky, nebo něco. Ježiši Maria, co je zase tohle? Já radši budu preventivně střílet. Yeah. Ještě se doprčit, takový trapný. Tady budou další, ještě asi dva, teď už to vím. Tak už zase nemám rozprašovač. Hlavně, že to říkám. Dokonce jich tady víc. Je tady boss. Takový celkem lehkej, bych řekl. Musím zabít ty vokadule. Možná nemusím, možná stačí zabít tamhle to hlavní. Ne, dostal jsem život. Ještě zabiju tamhle to druhý oko. Proč já musím být mezi těma bombama? Proč nemůžu být takhle daleko? Tak, bezpečný. Tak dobrý, a teď už je to bezpečný, teď už jenom tady do toho oka. Nic neohrozí. Tak. No a teď budu u vetřelců. Tam jsem docela přežíval dlouho. Ale mám dojem, že jsem měl štěstí spíš. Ale kdybych měl rozprašovač, tak by to bylo mnohem lepší. Třeba jo, dejte mi ho. Já netrefím ani jedno. Pane bože. Tak to bylo. No. Tady je ta hlava. Podivu, minule mě ani jednou nezabila. Se stal nějaký zázrak. A nebo jednou, jo? Teď už nevím. Ale docela dlouho se do ní musí střílet. No, tak... A minule jsem jí zabil, no teďka ne. Předminule teda. Ale jo, to půjde. Kdybych tak trapně tam nechcípnul u toho dělaře, tak jsem tady měl rozprašovač. Nebo bych aspoň trefil nějakou tu kouli, co tam letěla. Tam možná nějaká zbraň určitě byla. No, tak no. Tak příště, no. Třeba to příště už dohraju. Možná. Tak zatím čau.